to první místo zaujímají ty dva biografy Marie Poliňákové. No, to se prostě nedá nic dělat. No. Co tu děláš? Zkouším, jaký bude vzejtra sníh. Největší kritik je čas. A jestliže to pořád budí zájem, já nevím, už kolikátý generace ty dva bijáky, no tak to něco znamená, že jo? Že to nestratilo kouzlo, ten biograf, a je to furt vtipný, milý a já nevím, jaký ještě. No tak to svědčí o tom, že jsme asi odvedli, že jsme odvedli dobrou práci, jo. Tati, já polezem ještě vejš. Taťko. A co když nás tu načapá děda? No? Neboj. Neraď a slaňuj. Už se můžeš odvázat. Tati, a proč nás děda tak hlídá? Protože si chce s námi hrát. Tak proč si s náma nechce hrát na horolezce? Když leze celý rok po střechách, to se nedivím, že si hledá jinou zábavu. Fráňo, tak kde to bylo, ta polepšovna? No, jsme tady někde. Tady někde, ale budeme to muset hledat, protože... Jak je to dlouho? Kolikátý rok to byl? No, to snad nespočítám. 70. Kdy byl copyright? 8, to bylo 80. Já myslím, že 9, 79. 79. To strašně dávno. No, tady je to všechno tak zarostlý, že to možná ani nepoznám.